Kurva! Kurva se doleva. Jdeme dál. Už tady ty kopečky mi mrdají, vole. No vole. Super práva. Ale No, co je? Pěti, jo, jako. Tím možným marákem tam někde. Kde byl? No viděl. No, tam v tím modrém baráku, že? Aha, kámo, mě to nešutí z nějakého důvodu. Jo, hodně. A kámo, můžeš myslet, proč mi to nešutí? Tady vyberali úplně. Tu, nebo? Zase jdeš domů k tomu. To je jenom jeden, vole. Vpravo na kopci, tam vlevo na kopci. OK. Nejdu, jo? Jo, on je sám, on je poslední. Nice. Nice. Já jsem nechtěl. Ten byl za stronem, to má, jak je to marknutý. Pušou. Jsou všichni tohle? Zvedneš mi a ještě mi zvednu, já jsem nahoře. Já jsem dostal jedničku z karty. Hodně jich dupe, hodně. Minimálně 2. První patro jsou. Kámo, já jsem ho nesprasil, kurva. Tak finishnu, je tam jeden ještě. Já jsem ho nesprasil, kurva. Tak, kurva. Máš tam metky, Toma? No. Se nepáčí. Dead. V čem? Kde? Spadli. Oba dva spadli. Nebo jenom jeden? Jeden. On se... Dostal na první hned... Nevím. Jo, nechám. Pěkně. Jdem do piče. Venku. Venku byl last. Nice. On šel do piče tam.
Kde máš auto, ne? Kde jste, máš auto? Tak to nejde asi. Vysílá? Čo je to mezi Dobrý, nejdáčník. Já se tady plazím jak píča, ale Ty pičo. Jo, to máš mlíko, vole. A jestli to má? ještě Střílet. letím moc na střechu školy. Jo, Mustafa, vole. Tady jich je 12, kam. Jde rozkrok hodně. Dobrý, tak díky masu, že vole tam máš taky. Vykoušeš to celý. Je to něco dobrýho. Mám revolver, kluci. Nice. Pod náma spadl další pičus, jo? Počkej, vy slyšte. Víš? Byl full letone nebo nebyl? Najednou půlte jenom. Dělal jsem ho. Já lež. Heals. Jo, si víš, jo. Teď se nevidím. 21 lidí a zhodnou se úplně v píči. Motorka, ty to byl? Z vrchu. Tam máš v borce, Tome? To jsi byl ty? No. Tady v té base jsou typci u mě. Já si říkám, vole. Neběžím to. Jsem u Tomáš, jo, nejsem u vás. Kde? Tak Vy jste tam. tam? Já teďka dostal, vole, z druhé strany, píče. Dostal někdo vyně... Jím se jít do zóny, jako. Co Já mám si pouze? dám, já dám termal, já dám termal. Máš? Jo. Já jsem dostal. Někde tam před váma, nevím odkač. Nevidím je. A jeden je vpravo. Na pravý straně smoukuje. Nice, pěkně, Nice, píča. Tam ho mám... To hází, vole. Je. Ty vole. Nahoru na střechu mám házat? Yes. Ještě tam byl jeden, ještě tam byl jeden. Furt na tom kopci. Nevidím ho. Kurva. Potoč to na něj. Ono přejel. Zastav! Další! Nice. Jede full Full dead, dead, full ne? dead. Yes, yes. Come on, what the fuck. Ale to bylo dobrý tohle. Jo, já jsem to jako znerfoval frajera, no. Ne, na tom jdu. Musí vyhonit Nikoho kuk. nevidím. Jo? Ty taky? Odkud jakoby se už kouká na tebe. Ještě jeden headmore. Píča se líbil. Chápeš to, vole? Mě aby byl 6krát mrtvej, vole, ale jeho nezabijou, píčo. Já jdu, kámo, nějak to obejdu. Vemte se, když tak auto tady máte. Ty vole. Je tam. Myslím, že bouchneme. Nebouchnem, vole. O piča, to vzalo to hodně apek, ty koko teďka.
No to vole. Zásobní pičo a půlka AP vole hoši. Jde to město někam. Macha benzín, jo, už jako. Ještě vyskapeme v tomhle. A hovno. Běhaj tady, běhaj tady, běhaj tady. Jdi ven, vole, ty debile. Já ty jdem? Ležím pičo. Všichni jde? Já ležím. Zvedám. Pičo, dobuchl vole. Nezvedám. S těma bordelem by měl být jeden. S těma šaškami, no. Au. Budou ležet někde. Kde tady pič? Vlevo to, u tebe ne? Vpravo, Tondo, vpravo, Tony. Tam s tím kamenem. Musí k vám. Healou se, počkej. Dostávej ty. Hello. GG. Guys, you're so fucking. Je to open všecko, tak bacha. Jsme to byli my, pístko. Na cestě. O, tamhle. Ani piču nevidím. Takhle. Je vole. Dostal hit. Dostal hit? Nice. Určitě. Kde ho máte? Určitě auto. Kámo, já jsem ale strašně snerfoval do píči, to si klipu. Já jsem udělal asi... Nevím, 6 nábů jsem všechno trefil. 6 nábů jsem všechno trefil. Jsme 150, taky malý obráčkou skály